Tak, dobrý den, vítáme vás u 5. dílu Zahradních rozumů s Marií a Klárou. A dneska to bude o letní výživě keřů a stromů. Já vás tady vítám, mé jméno je Marie Duchaňová, jsem autorkou zahradnického kalendáře a na webu www.můjzahradnický kalendář si můžete kromě kalendářů koupit i zahradní taháky, přečíst si blog a tak dále. Já vás také vítám u dalšího dílu podcastu Zahradní rozumy. Já jsem Klára Halousková a vyrábíme s manželem prášková šetrná hnojiva pod značkou Vinofit. Dobře, tak jo, Kláro, dneska to bude hodně o tobě, protože já o tomhle jako keře stromy nevím skoro nic. Sice je pěstuju, ale vlastně se o ně starám tak, že na jaře ostříhám, přihnojím kompostem, sklidím a tím to pro mě končí. Tak by mě zajímalo, jestli vlastně je nějaká další péče, jak o ty stromy a keře pečovat. Pojďme vzít napřed to drobné ovoce, jakože maliny, rybízy, borůvky. Pojďme na to. No, tak už si zmínila, vlastně tam základem je zase nějaké to organické prohnojení z jara. Kolem těch keřů zapravujeme to do nějaké úrovně 10, 15, 20 cm. Může to být kompost nebo nějaký ten granulovaný hnůj, případně čerstvý hnůj, ale tam musíme opatrně, aby se to teda dobře jako promísilo vlastně v tom okolí toho kořenového systému. No ale teď už se dostáváme vlastně do období, kdy už se nasazují ty plody a je potřeba vyživovat hlavně ty plody, ale zároveň je to i doba vlastně, kdy se začínají diferenciovat ty květní pupeny a začíná vlastně jakoby se utvářet ten základ pro ten budoucí rok, hlavně teda co se týče těch ovocných dřevin. Teď, když se tvoří ty plody, začínají už chytat i nějakou barvičku, tak potřebují hlavně fosfor a draslík. Jo, už je to období prostě, kdy se mírníme s dusíkatým hnojením, omezujeme hnojiva, kde prostě převažuje dusík nebo je jenom dusík přítomný a začínáme opravdu přecházet na fosforečná a draselná hnojiva. Díváme se zase na etikety, otáčíme hnojiva, nekupujeme podle obrázků a díváme se prostě na to složení. Co se týče dalších prvků, jsou samozřejmě důležité i mikroživiny. Vždycky je dobré, když se hnojí nebo přihnojuje během toho léta, když se nasazují ty plody a když už to začíná zvětšovat, začíná to dozrávat, tak vždycky je lepší dávat prostě tu komplexní výživu, jak už jsem tady zmínila několikrát. A měly by tam být i mikroprvky, jako je bor, molybden, zinek, jo, všechny tady ty vlastně mikroživiny, železo, jsou důležité pro tu rostlinu a mají prostě svůj důvod. I když jsou to mikroelementy, tak pořád jsou nepostradatelné pro tu rostlinu a potřebuje k tomu, aby i ty základní živiny vlastně fungovaly, jak mají. Takže zaměřit se teď hlavně na fosfor, draslík a když tam budou i ty mikroelementy, tak je to samozřejmě jakoby plusový bod. Dobře, takže já se podívám, koupím si nějaký to hnojivo, teda univerzální, podívám se na etiketu, aby tam bylo méně dusíku, hlavně teda draslík, fosfor. A vím, že třeba u borůvek, tam si teda kupuju nějaký speciální hnojivo na borůvky. A tam na tom vždycky píšou, že nejpozději to musím pohnojit v červenci. Možná je tam hodně toho dusíku právě, že pak oni právě píšou, že tam to udělá hodně jako mladý větvičky a ty, že nestihnou do té zimy dozrát a pak, že zmrznou. Tak potom asi nebude úplně nejlepší hnojivo, když něco takového tam píšou na tom obale. Ale tak to, no. Ono jako z hnojivy obecně se musí umět prostě pracovat, jo. Já nevidím konkrétní složení třeba u toho, co jsi zmínila, ale no, obecně třeba u těch borůvek je dobré prostě přihnojovat, i když to třeba zraje, tak jako tím, že se vlastně do té půdy přidá nějaká živina, hlavně třeba ten draslík, fosfor, tak se tím určitě nic neskazí. Jo? U borůvek samozřejmě dáme i pH, jo, kde by mělo být nějakých 5,5, optimálně zhruba ta hodnota pH,
prostě kyselejší, mírně kyselejší prostředí. A ten draslík, on právě, když to dozrává, rostlina ho velice dobře přijímá z té půdy a dokáže si to jakoby asimilovat a přeměnit v sobě na ty cukry prostě, nebo zvyšovat tu cukernatost vlastně u těch plodů. Jo, takže tím, že se tam vlastně přidává teďka, když to dozrává, když prostě ta zelená barvička se mění na tu fialovou, tak vlastně vy tam přidáte jakoby ten draslík, tak si tím podporujete i tu sladkost, jo, aby to bylo prostě sladší. Ten hořčík, jo, který se třeba standardně přidává postříkem na list, protože se rychleji jako vstřebá třeba u těch malin nebo i u borůvek, jo, to není na škodu, tak se to vlastně dává postříkem na listy, protože on si může konkurovat třeba v půdě s tím draslíkem právě a ten draslík jde vždycky přednostně prostě tím kořenovým systémem, jo. Když se zeptám na takové klasické věci, co třeba trápí mě, u rybízu. Velice často skroutějí se mi listy, ale mšice tam nejsou. Začnou se tak jako pokrucovat v době, kdy to dozrává. Některé větvičky dokonce úplně uschnou, byť jako ten rybíz uzraje, ale vlastně ty listy se kroutí. No, to je zase otázka, jo. Vždycky já to potřebuji vidět. Potřebuji vidět vždycky ten list, konkrétní detail a potřebuji vidět celou tu rostlinu, jo. Potom je samozřejmě dobré prostě s tím člověkem to jako zkonzultovat, čím by to asi zhruba mohlo být, jo. Pokud se kroutí listy a vylučuješ jakoukoliv chorobu, tak by se mohlo jednat o nedostatek vápníku, který by mohl teoreticky chybět. Protože ten se právě projevuje tím, že ty listy blednou, jako ztrácí tu krásnou zelenou barvu a zároveň se umí jakoby stáčet ty okraje těch listů. Že se jakoby kroutí, ruluje, prostě chrání si a i ten odpar. To se mi stává u těch malin. To vlastně mi stává u malin, že vlastně ztrácí tu zelenou barvu a vlastně se taky trochu kroutějí. Jo, jsou takový jako žluto-zelený. Zasychají i okraje, nebo se to jenom kroutí a ztrácí barvu? Ty okraje zasychají. Tak to může být i nedostatek draslíku, no, případně. Mohl by to být, jo, pokud to začíná na těch okrajích trochu světlat nejdřív a potom to začíná zasychat, tak by se mohlo jednat i nedostatek draslíku, no. Ale říkám, jako asi bych zkusila nejdřív zapracovat na té půdě, pokud se to děje opakovaně a předpokládám, že jako normálně jako hnojíš, tak tam asi jako bude nějaký problém v té půdě, no, že tam něco bude chybět. A ještě bych zkusila jako jednu věc teďka třeba prostě fakt dát zálivkou, nějaké hnojivo, to komplexní, třeba ten náš Vinofit, a protože on má hodně jako fosforu a draslíku a i ty mikroživiny. A zkusila bych to fakt jako dát zálivkou a co to udělá, jo. Se to jakoby, potom třeba za 2, za 3 dny to bude vypadat líp, tak to opravdu bude značit to, že tam něco chybí v té půdě, no. A pravděpodobně to bude asi jakoby jedna tady z těch živin, no. Fosfor, draslík, nebo teda potom ten vápník, no. Může to být i nějaká obranná reakce těch rostlin na příliš velké sucho, na příliš vysoké teploty, že se takto kroutí. A nebo máme. No, to teď právě, a vidíme to i na rajčatech, že ta rostlina si vlastně jakoby drží tu vlhkost, snaží se prostě o co nejnižší odpar vody ze sebe. Takže to drobné ovoce potřebuju v první řadě v průběhu celého léta hnojit nějakým komplexním hnojivem s nižším obsahem dusíku. A je úplně jedno, jestli teda jsou to borůvky, nebo rybíz, nebo maliny. Protože když se kouknu v obchodě, tak tam kouknu se na ty obrázky, přesně jak teda ty říkáš, neřešit obrázky, ale když se kouknu na obrázky, tak tam mám prostě na rybíz, na borůvky. Mám to tam takhle pěkně rozdělené. Drobné ovoce v lepším případě. Mně se hodněkrát jako stalo, protože já to jako pozoruju a studuju, že jako žiju v tom, tak se mi hodněkrát stalo, že nejenom jako u hnojiva, i u přípravku na ochranu rostlin kolikrát, jsou třeba 3 různé obaly na 3 různé problémy a když já to prostě otočím, protože to už jako to je ta deformace, že, ze zaměstnání,
Když já to otočím, tak já tam prostě vidím stejnou účinnou látku, stejné dávkování třeba, jo, nebo upravené. Jo, prostě je to jakoby stejná účinná látka, u těch hnojivých to stejné. Je to prostě stejné složení, ale jsou tam prostě různé obrázky z té přední strany toho hnojiva. Jo. Takže to se taky jako děje. A to právě je třeba taková zajímavá informace, si myslím, pro zahradníky, že opravdu není potřeba kupovat si ty výrobky 3. No. Otázka, jestli to využije, nevyužije, to je zase věc druhá. No. Ale prostě hlídat si tam hlavně teďka v létě, v tom letním období, kdy se tvoří plody, kdy dozrávají, by tam měl být především draslík, fosfor a ty mikroelementy, prostě, když se ty plody utvářejí. No. Jo, to je důležité. Ono vlastně dá se hodně podpořit i to, když zlobí třeba ty cukry, když ty plody bývají nakonec mdlé chutí, prostě nejsou sladké dostatečně, tak se to dá podpořit právě tím draslíkem. Můžeme ho dávat vlastně, tu výživu můžeme dávat postřikem na list, kdy ten efekt je rychlejší, anebo teda tou zálivkou. A vlastně my si tím jakoby navyšujeme tu cukernatost, formujeme prostě tu rostlinu tak, že i lépe vyzrává to dřevo, jo, jednoleté na ten další rok, případně když ho tam necháváme, tak prostě je lépe vyzrálé, protože ten draslík prostě je prvek, který významně ovlivňuje tu odolnost těch rostlin a jako ve více směrech. A je prostě dobrý ho ke konci, když to dozrává, ho tam fakt jako přidávat, no, pravidelně. Tohle je zajímavý vlastně, já teď jakoby vidím, že zrajou plody, takže chápu, že hnojím kvůli zrání plodů. Překvapilo mě, že teda hnojivem můžu ovlivnit chuť toho plodu, ale zajímavé je, co říká, že vlastně ovlivňují nejenom ty plody, ale i vlastně úrodu na příští rok. Říkal jsi o pupenech teďko, když vlastně je začátek sklizně? Ano, protože tady spíš jakoby jde o ty, nebo hodně se to řeší, častěji se to řeší u ovocných stromů, kdy se vlastně potom květení jako začínají diferenciovat ty květní základy vlastně na ten budoucí rok. A to znamená, co přesně, jako já na tom stromu to nevidím, že jo? Na stromu vidím, že mám listy a plody a jak se, jako kde se berou nějaký pupeny teďko. Jsou ještě schované, ty ještě úplně nejdou vidět, oni jsou vlastně jakoby pod tím líkem, nebo nejdou ještě prostě vidět, no. A vlastně... už se to tam tvoří, jo? Už se to tam vytváří na ten další rok. V tom létě, červené. To vlastně formuje a ono vlastně teďka ta výživa, ta pravidelná, dokáže podpořit tu násadu na ten příští rok, jo. Teď se vlastně o tom jakoby rozhoduje. Teď je ta doba. Teď je ta doba, kdy se o tom rozhoduje, jo, protože potom, dojde opad listů, jo, prostě ta rostlina bude odpočívat a pak už na jaře jako to rozjede zase na novo. A... Já myslím, že na jaře začnu hnojit brzy z jara a tím to jako je. Ne, takže teď v červnu, v červenci. To se následně jako neovlivní. To jako ovlivníš si samozřejmě ty výnosy nějak, nebo prostě jak třeba budou velké ty hrozny, jo, to ale zase je všechno i třeba o těch zelených pracích, jo, prostě o tom, jak tu rostlinu řežeš, jak se o to staráš, třeba rozhoduje tam i hodně třeba podnož, jo, na co se to roubuje, jo, jsou prostě podnože, které u těch rostlin způsobí jakoby rychlejší nebo hlubší růst, jo, toho kořenového systému, tím pádem jsou třeba méně náchylné na vysychání, mají vlastně větší jakoby absorpční schopnost, co se týče příjmu živin a té vody samozřejmě, ale o té plodnosti prostě na ten další rok se rozhoduje opravdu jakoby na konci toho léta vlastně. Už když jako jsou ty plody a dozrávají, tak už tam jako se to vlastně rozhoduje a prostě diferencují se tam ty květní pupeny. No. Takže ne úplně teďko, ale až když ty plody začnou dozrávat, tak tam vlastně se začínají tvořit ty. Ale samozřejmě nesmí se to taky přehánět, že? Protože když jako tam budeme sypat tuny draslíku, fosforu, aby to mělo jakoby, nebo prostě komplexního nějakého hnojiva teďka, budeme to přehánět, aby jsme měli co nejvíc těch pupen
nakopenu a co největší výnosy příští rok, tak ta rostlina si potom jakoby nebude na to úplně asi reagovat příští rok nějak to, no, aby to zase nebylo přeplozené, ona potom může zase odpočívat další rok. Jo, ona prostě ví, co dělá, jo, ta příroda, takže prostě všeho s mírou. Já se přiznám, že stromy jsem fakt jako přihnojila na jaře a jinak s nima opravdu nic nedělám, protože fakt jsem si myslela, že ten strom jako ví, že ten roste. Co řeším, je, jak dalece ho mám zalejvat. Kde, jo, jako když bych ho chtěla hnojit třeba tou zálivkou, tak jako kam až sahají ty kořeny toho stromu, kde všude mám to kolo s tou zálivkou jako udělat kolem toho stromu. Tak obecně jako platí to, že vlastně ten kořenový systém jakoby je do šířky zhruba té koruny toho stromu, jo. Prostě kam sahá by ta koruna, tak tam zhruba jako jsou v té zemi prostě ty rozložené ty kořeny a kořínky. Takže jako zalívá se normálně pod strom. Já teď nevím přesně, jako, který myslíš. Jako mladé stromky se samozřejmě potřebují zalívat víc, protože mají jakoby mělčí ty kořeny, že je potřeba, aby prostě prorostly, je potřeba tam i jakoby prostě přidávat tu výživu, nebo mít prostě připravenou tu půdu, prohnojenou správně. A ty velké stromy potom tam už samozřejmě nikdo zálivku jakoby neřeší, protože ten strom je vlastně trvalá kultura, jako ovocný strom, a nebo obecně stromy, a oni vlastně tam jako musí být prostě ta předvýsadbová péče, jo, udělaná správně, jo. Takže tam prostě se to řeší před tou výsadbou, tam už se to potom velice špatně jakoby přihnojuje, i když to samozřejmě se dělá v praxi, se třeba každým druhým rokem nebo třetím rokem prostě zapraví jakoby třeba do nějakých 20 cm přihnojí jakoby někde v blízkosti těch kořenů nějaké ty NPK hnojiva, jo, že se tam vlastně jako přidá ta výživa, která zase potom jakoby prostupuje tím půdním profilem níže k těm dalším kořínkům a dostává se prostě do těch míst potřeby. Takže jako toto se samozřejmě taky dělá, no, aby prostě, jako samozřejmě ty odběry u těch ovocných stromů jako jsou značné, jsou hodně vysoké, jsou velké, ale potom oni tam taky ty stromy vlastně, jak opadává listí, nechávají se tam i nějaké postříhané větvičky a tak ono potom vlastně se to časem také jakoby rozkládá a ty živiny se zase vrací, jo. Takže oni jako tady ty stromečky jsou tady v tom velice chytré, že si to jako dokáží regulovat, ale nějaké odběry tam samozřejmě jsou a jsou vlastně v tom ovoci, kdy to ovoce samozřejmě převážně obsahuje vodu, takže těch živin není zas tak moc, jak třeba, když vezmeme dřevo, že? Tam prostě je toho mnohem více. Ale musí se jako pravidelně taky přihnojovat. Jako vždycky to je lepší, ale nedovedu si představit, že někdo třeba bude 20letý strom jako chodit a zálivkou tam něco přidávat. Já mám švestku, která je tak 40 let, odhaduju. A když je potom takhle, je prostě na slunci, na kopci, na svahu, to sluníčko se nám opírá. Když je takhle jako druhý týden 30 stupňů, tak musím zalejvat i ten strom. Jo, je vidět, že je prostě zvadlá, že půdu potřebuje. A ono ještě jako na tom kopci, že tam jako by to stejká, takže ty živiny se z té půdy jako vymývají. Jsou to místa, kde je to vysychání nejrychlejší, když je takové horko. A jsou to místa, kde ještě navíc jakoby jsou návětrná, že tam vlastně, když fouká, tak se to vlastně jakoby je větší ještě intenzita toho vysychání. A je tam prostě vyšší ten odpar z té půdy, té vody. Takže tam jakoby chápu tady tu potřebu, že to jako děláš a že tam ještě přidáváš tu výživu. Říkám, nic se tím určitě neskazí, já jenom říkám, že je to takové nesnadné, že něco takového dělat. No, právě prostě mě to zajímalo, když se říká, že mám ty stromy hnojit, tak jak je jako mám hnojit? No tak řeší to třeba ti zahrádkáři prostě i tím postřikem, že dávají třeba vlastně právě když je hodně to suché období, tak se dává vlastně ta výživa i na ten list, jo, tam je dobrý třeba řešit prostě i
tu výživu vlastně tím postřikem na ty listy nebo na ten strom i z toho důvodu, že vlastně některé ty prvky ten strom velice špatně přijímá, jo, z té půdy. A když je sucho, tak je to hodně stížené, ten příjem té výživy. No dobře, ale postříkat zvládnu strom, který má 2,5 metru. Ale když mám 40letý strom, který má, nevím, kolik metrů, tak jedině zalejt. A zhruba na šířku teda ty koruny, rozmíchám si nějaký univerzální hnojivo, řekněme třeba Pinofit. Koruny rostou kořeny, jo. Jako když se ti podaří to dát do šířky koruny, tu zálivku, tak to bude samozřejmě jedině dobře. Ale zas je to prostě takové kostrbaté, jo. Normálně zalít prostě teda k tomu kmeni, dát tam prostě tu výživu, zalít to, dát tam dostatek vody, potom základní prostě, co můžeš udělat, je na podzim přidat prostě nějaké granulované hnojení, jo, nebo nějaký prostě kompost, nějaký hnoj, prostě zapravit to kolem té koruny, aby to prostě se tam zase dostávalo v průběhu toho dalšího roku postupně, aby to bylo navíc ještě obohacené zase o tu organickou hmotu. A potom v létě, když je velké sucho, tak tam prostě dávat i tu výživu, tady třeba tu naši práškovou, opravdu si to jako rozmíchat a přidávat tam ty rychlé živiny, které ta rostlina prostě potřebuje, protože evidentně i trápí sucho, tím pádem i trápí i nedostatek výživy a tady tímto to jenom podpoříme. Jo. V těch velkých sadech, třeba v těch velkých výsadbách, to samozřejmě řeší třeba kapkovou závlahu, jo. To už je dneska taková běžná praxe, jo, že se vlastně kapkově, že už se tam nedává vlastně jenom voda, ale opravdu se tam přidává i výška do té kapkové závlahy. Jo. Rozpustné hnojivo. Ano. A ta rostlina to prostě rychle I spousta zahrádkářů v dnešní době používá tu kapkovou závlahu, takže teoreticky vlastně by se to dalo do toho přidat. Liší se nějak vlastně to, co bych měla těm rostlinám přidávat teďko, jako řekněme přelom června, července, horko, sucho, začíná to zrát, některé ty plodiny. A potom jakoby konec srpna, přelom srpna, září, kdy vlastně sklízím už téměř všechno ovoce, vlastně během toho září sklidím. A tam se nějak liší ta výživa, co tomu dávat takhle na začátku plného léta a na konci ty sklizně? No, já si myslím, že tam jako nějaký výrazný rozdíl úplně není, no. Říkám, důležitý fosfor, draslík, ke konci bych dávala už hlavně třeba jenom ten draslík, jo, postřikem na list a na ty plůdky prostě, na ty plody ideální, pokud to nejde, tak tou zálivkou a opravdu to jako má výrazný vliv na tvorbu těch cukrů v těch plodech. Ten fosfor zase třeba ovlivňuje i to, jak ty plody budou vonět, jo, jak prostě budou chutnat. To stejné síra, jo, ta vlastně taky se dává jako vlastně ochrana proti padlí, ale nicméně jakoby živina vlastně ovlivňuje i to aroma těch plodů, jo, že jsou prostě voňavější. Ona vlastně jako součást těch látek, které jsou vonné, které jako se tvoří v té rostlině, těch vonných látek, těch tiolů a vlastně je to ta dispozice toho, že ty plody budou voňavé, draslík zase toho, že budou chutné, že budou sladké a tak to prostě se jakoby s tím pracuje, no. A říkám, on potom vlastně ten draslík ke konci, když to dozrává, když už to opravdu jakoby má tu barvu, jakou to má mít ty plody, což ten draslík vlastně taky jako zvýrazňuje tu barvu, vlastně podporuje tu tvorbu, jakoby to vybarvování těch plodů, tak on, když ho dává vlastně ten zahrádkář postřikem na ty rostliny, tak on tím, že ho nevyzásaditý, tak vlastně ty rostlinky i chrání. Právě tak to máme i koncipované naše hnojivo Fatboy, které má vlastně 100% fosforu a draslíku. A má ještě navíc teda to pH 10, což je alkalické prostředí už. A svým způsobem vlastně tady toto je takový jakoby chytrý krok na konci té sezóny k omezení, nebo takto přidání vlastně té potřebné výživy a zároveň vlastně k omezení toho,
aby se ještě ke konci používaly nějaké prostě syntetické přípravky na ochranu rostlin, že to vlastně tím jakoby člověk pojistí, zároveň to i vyživí ty plody, pojistí si to proti těm houbovým chorobám, takže jakoby je to taková šetrnější cesta, jak dospět vlastně k té kvalitní úrodě, bez toho, aniž bych tam dával nějaký přípravek, kde já musím zase sledovat, že prostě 30 dní potom to nemůžu jíst, když to tam stříknu. Jo. Takže opravdu, když se ta výživa prostě používá v průběhu roku nějak chytře, rozumně a vím, proč to dělám, co používám za hnojiva a kdy je dávám, v jaké míře, jak často, co mám za plodinu, když tady všechny ty věci prostě vím, naučím se s tím pracovat, tak samozřejmě do toho nějaké zelené práce, které jsou potřeba, tak můžu mít velice kvalitní úrodu. No. Když to shrnu, takže letní péče o stromy, keře, v podstatě bez rozdílu. Univerzální hnojivo, které obsahuje hlavně draslík a fosfor. Když má nějaký mikroprvky nebo takhle, je to super bonus. Můžu využít třeba Pinofit, který je super v tom, že se rozmíchá ve vodě a vlastně použiju ho jako zálivku. Když tím postříkám listy, je to o to lepší. Případně, pokud ty rostliny něčím trpí, evidentně třeba mají sklon k houbovým chorobám, můžu tu výživu posílit třeba speciálním postřikem Fatboy, který má ten bonus, že vlastně vytvoří zásadité prostředí na těch listech. Ještě poslední dotaz na závěr. Tohle jsou teda univerzální hnojiva. A co ta hořká sůl? No, ta hořká sůl u těch bobulovin, u toho drobného ovoce, tam se to hodně řeší třeba u malin, kdy vzniká vlastně taková chloróza, můžeme říct, to je to také žloutnutí mezižilkové a vyznačuje se nedostatek hořčíku tím, že se objevuje hlavně na starších listech těch malin. Jo? Nejsou to ty mladé vrcholové, prostě malé lístečky, ale je to prostě na těch starších listech. Tam se vlastně v té rostlině děje to. No, tam se vlastně děje v těch rostlinách, že se přesouvá z těch starších pletiv ten hořčík do těch mladších a zásobuje ty mladší přednostně. Tak jak prostě u člověka, že se dřív postará o děti než o sebe, tak se prostě stará i ten maliník jakoby o ty mladší listy. A tím pádem ty starší jakoby trpí. A proto se tam vlastně dodává postříkem na listy, na celou tu rostlinu, ten síran hořečnatý ideálně. Jo? Že to je vlastně rychlý, pohotový zdroj hořčíku, je tam navíc i síra, jak už z toho názvu vlastně té sloučeniny vyplývá. Pokud se to vyskytuje pod názvem hořká sůl, může být kapalná i krystalická. To už záleží na tom, co je pro člověka pohodlnější. Já teda jsem slyšela, že vlastně ten síran hořečnatý je to samé, co epsomská sůl, kterou spoustu žen využívá do relaxačních koupelí. Takže tím můžeme jako k večeru zalejt maliny a pak si to ještě nasypat do vany. Můžeme, ale když si vezme, že třeba tu hořkou sůl, prostě obyčejnou krystalickou koupí za 40 korun, nevím, za kolik se prodává epsomská sůl, ale typla bych si, že je minimálně... Já jsem to viděla jako levnější typ, takže k večeru na maliny, jo. No, ta hořká sůl je levnější než ta epsomská. Ano. To každopádně. Takže právě doporučuji pohnojit tím zahradu a večer si to dát do koupele a ulavit sobě. Je to prý úžasný na nervy a na relaxaci. Muži s tím mají vařit, protože ta epsomská sůl je vlastně potravinářská kvalita, jo? Co znamená jakoby takém, jak to říct, zahrádkářském slangu nebo chemickém. Je to zbytečně moc čisté, jo? Prostě těm rostlinám stačí technická kvalita, prostě stačí ti jenom koupit si síran hořečnatý nebo tu hořkou sůl. Tam už jakoby je ošetřené vlastně i to, že to nemá nějaké těžké kovy nebo tak, jo. Ještě je teda dobrý, když třeba je to jako už hodně silné, ta chloroza z nedostatku hořčíku, tak
ty listy klidně odstranit. Jo. Když už to třeba fakt začíná na okrajích zasychat, což se může dít, a i vlivem vlastně toho hodně teplého počasí, tak je dobrý prostě takový listy dát pryč. Jo. No vlastně ta rostlinka si to zreguluje a hnedka si zase vyrazí nové listy. Je to pro tu rostlinu asi prospěšnější. No. Zase jako stříhat za slunka, aby se to co nejrychleji zacelila ta rána, aby tam nebyl vstupní otvor pro nějaké ty choroby, nebo škůdce případně. Jo, takže když už vidíme, že ten list je hodně jako poškozený, že to schne, nebo dokonce třeba celý ten letorost, prostě tak to vystřihnout a nechat tam jako mládí vpřed. No. Dobře. Tak jo, takže tímhle bych asi ukončila díl o keřích a stromech. Pro dnešek ti děkuju. Bylo to velice zajímavé, velice přínosné. A mě nejvíc překvapilo, že vlastně dodáním těch prvků můžu ovlivnit i chuť toho ovoce. Vždycky jsem si myslela, že je to poměr sluníčko, voda, ale evidentně jsou v tom i další věci. Na závěr vás pozvu na vaše webové stránky, hnojiva, o kterých jsme mluvili, Vinofit, Factboy a další můžete najít na stránkách www.vinofit.cz. A pro rady, tipy, návody se můžete podívat na www.můjzahradnickýkalendář.cz. Takže děkuji a budu se těšit na příště. O čem to bude příště, Kláro? Příště si budeme vykládat o tom, jak se starat o révu vinou po kvetení. Řekneme si, které prvky potřebuje během kvetení, které bude potřebovat potom vlastně v období, kdy se nasazují bobulky až do doby zrání. Do sklizně. Tak děkujeme a budeme se těšit na příště. Jak řekla Maruška, sledujte naše weby. Máme i Instagram, Marie Duchaňová, Rostliny v kondici, případně Vinofit, kde se taky určitě dozvíte spoustu zajímavých tipů. Budeme rádi, když nás budete dále sledovat a určitě vám máme ještě co nabídnout.